Ahoj, já jsem Helča a vítám vás u nového videa. Dneska si společně dáme Shein haul. OK, ještě než se pustíme zase do samotného tématu, tak vás jako na začátku každého videa poprosím o to, abyste odebírali můj kanál tady na YouTube a nebo abyste mě sledovali třeba na Instagramu, popřípadě na Facebooku. Jinak odkaz na to najdete určitě dole v popisku, takže jděte tam. Tak, já teda tady mám dneska nelíčící video, ale jelikož jsem dávala na Instagram právě hlasovat o to, jestli byste chtěli vidět nějaký takovýhle video, kde bych zkoušela oblečení ze stránek Shein. Já už z téhle stránky objednávám docela dlouho, ale oblečení se přiznám jako úplně moc ne. A většinou to bylo třeba jeden kousek, dva, ale teď jsem se jako rozšoupla a vzala jsem si jakože i tepláčky jsem zkoušela, takže všechno to tady bude, nebojte se. Tak já tam kupuju převážně náušnice, jako na ty já jsem úplně zatížená, já vám sem dám potom fotku, kolik já mám doma náušnic a to nejsou, to jsou prostě jakoby jen takový ty, jak to říct, takový ty legrační, prostě nejsou to jakože třeba stříbrný nebo zlatý náušnice, takový ty pravý. Jo, to jsou spíš jako já jsem trošku blázínek, takže já tyhle ty náušnice nosím a ráda je právě slazuju jak s líčením, tak s oblečením, ale já zase objevám tématu, dneska to teda bude o oblečení. Tak, já jsem se vždycky oblíkla ten kousek a řekla jsem vám k tomu komentář při tom, když jsem ho měla na sobě. Takže já vždycky budu jenom ukazovat v rychlosti ten kousek, co mám na sobě a pak přenechám slovo Helče. Takže jako první teda jsem si zkoušela a objednala teda tohle tričko. Je to teda úplně obyčejný černý tričko, který má teda takový to žabičkování právě pod prsama a má takový ty fajn rukávy. Jo, tohle ty rukávy já úplně miluju. OK, takže tohle je kousek číslo jedna, je to teda klasický černý tričko, má teda to žabičkování tady pod prsama a právě to sedí si myslím na můj typ postavy, na rukávách. Tady jsou prostě taky ty gumičky, že vám to vlastně neklouže, což já velmi oceňu, pokud máte větší křídla, já tomu tak říkám, že to je super. A co si myslím, že je taky fajn, je to, že ho můžete klidně nosit i takhle, si myslím. Jo, a tím vlastně získáte zase, pokud je vám třeba nějaký to tričko kratší, tak tím se ho vlastně ještě prodloužíte. Jinak záda to má takový normálně odhalný, není to nic extra, ale myslím si, že jako třeba v létě, potom k večeru nebo takhle, bude super. Jako přes den bych ho asi úplně nenosila tím, jak je černý a pálo by teda sluníčko, ale líbí se mi, že jak společenský, tak ho můžete nosit vlastně i normálně přes den. Jakože, když nejdete do společnosti, tak jsem to chtěla říct. Tak to byl teda kousek číslo jedna. OK, jenom ještě než vám ukážu další kousky, tak jsem asi měla říct už předtím, že vám vždycky dám takhle obrázek, kde vlastně bude ta cena toho oblečení. Což už jste asi viděli, předpokládám. Tak jako druhý kousek je teda tohle tričko. Zase takový obyčejnější, má tady taky takový to žavičkování, ale tady ho má jako takhle na boku, protože já nemám ráda prostě, když leze to, co nemá, ale to slovo přenechávám Helče. Takže to takovýhle obyčejný červený tričko. Tak, tady je kousek číslo dvě, to zase takový to obyčejnější tričko, co má takový ty netopíří rukávy. Co se mi ale na něm líbí je, že tady má takový ty gumičky, že vás to jakoby lehce stáhne, ale není to zase moc, je to extrémně, není takový to úplný, to jako zdůrazňuje ty špičky. A co se mi taky líbí je, že ty rukávy má vlastně takhle volný, takže na léto bude fajn. Já teda nenosím tílka kvůli těm křídlům, jako občas je nosím, ale to se úplně nepatří. Takže tohle tričko je za mě fajn i tou barvou. Já už jsem ho teda měla ve videu, kde jsem zkoušela paletku od Rude Cosmetics a ještě nějaký další produkty. Tam jsem ho teda měla na sobě a mě osobně se hrozně líbí ta barva. Právě hlavně kvůli té barvě jsem si ho vybrala. Jinak dlouhý je fajn. Jo, nikdy není zbytečně obeplý, i když ono to na tom videu jako asi vypadá trošku jinak než ve skutečnosti. I ta barva je taková
ta červená není tak výrazná, ono se na té kameře, tak koukám, tváří do oranžova možná trošku, ale není to pravda, jo. Právě fakt je jako hezky dlouhý a zakraje vám prostě ty věci, které nechcete, aby vám koukaly. Teda aspoň já to nemám ráda. Takže to byl kousek číslo 2. Kousek číslo 3 je teda takováhle bundička. Teda delší, ale co se mi tam právě líbilo, byly ty srdíčka. To se mi tam moc a moc líbí a že je i taková pěkně dlouhá. Tak, teď tu mám takhle kousek číslo 3, je to taková delší bundička. Hrozně se mi líbily ty srdíčka a to byl vlastně hlavní důvod, proč jsem si to vzala. A ta kapuce je taky jako fajn. Je dost velká, že se vám do něj jde ještě jedna kapuca a ty chlupy, no. Prostě je to takový docela nositelný a není to úplně zase jako taková ta obyčejná šustákovka. Bohužel mě mrzí, já vám potom ještě dám fotku, jak je to dlouhý, protože ono je to tak do půlky stehen. Bohužel a zatím se mi to sem na tu kameru nevejde, ale je to strašně pohodlný a byla jsem i překvapená. Jakože to je docela kvalitně zpracovaný. Jediný co, jsem ze začátku mě blbnul trošku zip, hlavně tady v těch místech vlastně, kde je ta guma. Zase jo, ta gumička je vlastně pod prsama. Samozřejmě, aby to zlepšilo, nebo takhle, aby to opticky vlastně zmenšovalo tu postavu, protože já mám postavu přesýpacích hodin a tam je fajn, když se jakoby zdůrazní ten pas. Že jo, není to tak jako třeba, když máte postavu jablíčka, tak tam ten pas jako asi nechcete zdůrazňovat, protože tam se jakože kulatý a právě ještě vás to rozšíří. Já si vlastně, když mám takovou postavu, upozornit na to, že tady jsem jakoby štíhlejší než tady a vlastně ty boky já mám obecně velký boky a zadek. Takže tahle ta bundička, lomeno kabátek, strašně příjemně mi to překvapilo. I rukávy jsou v pohodě, což já mám většinou problém, protože já jsem docela vysoká a dlouhá, takže mě většinou jako jen tak něco nesadne na dílku, takže s tímhle s tím já jsem úplně v pohodě a ani to nebylo extra drahý, takže tenhle ten kousek teďko tahám furt, co ho mám doma. Kousek číslo 4 je spíš takovej jakoby nostalgický, ale je to teda takový fakt jako ale úplně obyčejný tričko s nádherným potiskem. Kdo má rád zvířátka, tak mi dá za pravdu, že tohleto to je prostě nádhera. Nemůžu z toho trička, ale jako fakt. Je super. Kousek číslo 4, tak si přestat. Kousek číslo 4 je úplně obyčejný tričko. Jo, fakt jako obyčejný, prostě takový to úplně nejvíc jako normální tričko s klasickým střihem. Ale já miluju krávy. A ten potisk, to prostě... Já jsem ho musela mít. Je teda trošku zmuchlenější, protože já jsem měla ve skříni. I když ve skříni by měl být, jako by mělo být to, ale... OK, to teď neřešíme. Takže ten potisk, to prostě, já jsem ho musela mít, jak jsem to viděla. Bohužel na Shein už ho asi neseženete, ale myslím si, že seženete spoustu podobných, jakože crazy potisků právě na tričkách a kvůli tomu já mám Shein moc a moc ráda. Protože tam sežene něco, co jen tak v Čechách není, nebo aspoň já jsem takovýhle cool tričko na baculku, jako jsem já, neviděla. Pokud jo, napište mi to klidně do komentářů, ale já prostě tohle tričko úplně žeru. Já nejím ani hovězí, prostě pro mě jsou kravičky posvátný a miluje a tohle tričko prostě OK. Takhle bych chtěla vypadat, kdybych byla kráva. No takhle bych asi nevypadala, ale je to samozřejmě s nadsázkou, jo, koukněte ten potisk, ten je úplně prostě boží, no to. Jako, kde taky tak trošku blázínek, tak by se tam určitě našel, jsou tam spousty takovýchhle šílených, bláznivých, crazy triček. Takže pokud jste taky takový trošku šílený, tak rozhodně doporučuji kouknout se na takovýhle trička. Další kousek je už teda trošku společenštější a je to teda tohle tričko, který teda má zase uprostřed takovou, nebo uprostřed, má zase pod prsama takovou tu umyčku. Já tenhle střih mám opravdu ráda a ty rukávy za mě nádhera. Tak a po tom crazy šeným kravičkovským tričku si dáme tenhle top.
To si myslím, že jako už trošku společenštější záležitost. Mně se strašně líbily ty rukávy. Červená prostě, mám ráda červenou a myslím si právě, že k tmavovláskám, brunetkám prostě červená sedí. Samozřejmě tady třeba jakoby je nitka, že jo, ale to není nic, co jako si nemůžu odstřihnout a jede se dál, není to nic, co by jako nějak extrémně dolíhalo na celkově ten zjev nebo to, že by se to jako nedalo ustřihnout a v pohodě, jo. Není to nic katastrofálního. Zase jo, je to tady takhle sepnutý gumičkou, zase jo, aby jak se vystoupila ta moje postava, aby to udělalo lepší ten dojem, že mám ten užší pás a větší ty prsa a širší ty boky. Dílka, zase úplně v pohodě. Hodně si dávejte pozor právě na ty dílky, protože některé trička, oni dost matou, že slečny je mají džíny třeba vytažený sem a vy už jako těžce poznáte, nebo těžko se dá poznat, jako jenom z toho obrázku, jestli vlastně to je jenom crop top, anebo je to opravdu třeba delší takhle, delší to tričko. Jo, takže já hrozně jako ráda koukám právě na hodnocení už od slečen, který si tohle koupili, a nebo prostě klasicky velikostní tabulka, jo, ale i já si ji rozklikávám, protože u něčeho je psaný třeba plastní přes prsa 100 a v té velikostní tabulce je potom třeba, že to je 100 až 120, jo, teď jako říkám jenom orientačně, neříkám, že to takhle opravdu je, jo, že tam třeba máte od 100 až do 120, takže vy se potom třeba koupíte o číslo větší a pak v tom budete vypadat jako v takovém balónu, no, takže může se to stát. Samozřejmě je prostě lepší se i koukat na ty fotky, což je naší Insuper, že tam vlastně hodnotí hodně ty lidi, kteří si to kupujou. Většinou koukám na fotky a z nich je právě dost zřejmý, jak je to dlouhý, protože oni tam třeba napíšou 67, ale jo, třeba dílka, ale pak vidím třeba, že slečně je to krátký a je třeba podobně vysoká jako já. Takže na to jako hodně, hodně dbejte, když si budete objednávat nějaký oblečení. Takže tohle to bylo tričko číslo asi 5 nebo kousek číslo 5 a za mě strašně moc hezky. Samozřejmě mají ho tam v různých barevných kombinacích, je tam myslím růžový rukávy, modrý jsem tam viděla, ale mně se strašně líbí právě ta červená kombinace právě s tmavšíma vlasama, tam si myslím, že to jako se pěkně doplňuje, takže to byl kousek číslo 5. A předposlední kousek je asi zatím můj nejlepší úlovek, co se týče hovějšku. Je to teda taky samozřejmě tričko a vypadá teda takhle. Zase má teda tu gumičku pod prsama a má takhle tygří vzor. Což za mě je naprosto skvělý a ani jsem nečekala, že se mi bude na mý postavě tak líbit. No a tohle je kousek číslo 6, je to hodně podobný tomu kousku, co jsme viděli předtím. Taky tričko, jo, s těma balonovějšíma rukávama. Akorát teďko mám vtigrovatým vzorečku. Prostě v tigrovém vzoru. Jo, zase tady guma, kvůli postavě. Jo, musíte si taky samozřejmě vybírat takový ty kousky, který sedí opravdu vaší postavě a věřím tomu, že asi víte, jakou máte postavu. Tak, co se mi líbí zase, jo, tady ta gumička, tu jsem říkala. Zase dílka, ještě o trošičku je delší než to předtím, takže pro mě pecka, já mám ráda dlouhé věci. A taky jo, zase je to takový silonovější, nesilonovější, takový, pružnější materiál, není to takovej ten úplně, jo. Takový to, jak se v tom cítíte zase úplně, jak v gumě, víte, co myslím, jaký gumě. A zase odkudější záda tu má, jako není to nic katastrofálního, myslím. A společenštější kousek. Já už se těším, až tohle to někam vytáhnu, protože mně se to hrozně líbí. Ačkoliv to není červená, tak stejně je to fajn. Má i o trošku delší rukávy, což jak jsem říkala, tak já jsem vyšší postavy, což je asi největší problém, když jste vysoký a ještě k tomu baculka, tak je to fakt jako problém, protože bude vám všechno velký, jakože velký, jako opravdu velký, že už si koupíte jako větší, a je vám to dobře dlouhý. No a nebo je vám to akorát, a je vám to krátký, protože jste delší, že jo. A já jako moc vysokých baculek neznám. Nevím. Jo, takže prostě zpátky k tomu tričku hrozně se mě líbí, no. Líbí se mi asi ze všech těch hořejších kousků, který jsem vám tady ukázal úplně nejvíc. Fakt jako pěkný, ten vzor je prostě super, já jsem se vždycky bránila těmhle s těm tigrovým vzorům, nebo prostě vzorům po šelmách. Ne, prostě já jsem se vždycky bránila těmhle s těm vzorečkům, protože to nemůžu říct normálně. Těmhle s těm vzorům jsem se vždycky bránila, ale
ono to nakonec ke mně docela jde. Co myslíte? Napište mi do komentáře. Jo, takže tohleto je teda asi poslední kousek z horejšku. Nebo jakoby co se týká triček, mikin nebo tak. No a poslední kousek jsou tepláčky, ale já je mám na sobě a upřímně asi byste toho moc neviděli, kdybych se teďko zvedla. Takže já opět přenechám slovo Helče. Tak, teď tady pro vás mám teda jedné tepláčky, takovýhle maskáčový. Jinak jsou strašně pohodlný, mají i teda vyšší ten set, jo, není to takový to tady, jako ty bokovky. A mají tady teda takhle proužek, který mi přišel právě strašně zajímavý, že to nejsou jen takový obyčejný maskáče. A ještě mám teda okružek zezadu. Velikostně teda mi sedí, jsou fajn, jak říkám, vyšší pas, pecka pro mě. Takže moc fajn, i hezky, jako jsou dlouhý ty nohavice. Jinak já nemám každou ponožku jinou, jsou to ponožky z Dědoles, jo. Aby jako nedošlo k nějaký výmýlce. Je to divný, když je vidět jenom půlka mojí postavy, je taková ta horší. Takže tyhle tepláčky fakt super. U těch tepláků a všeobecně u těch kalhot je to vždycky takový těžší to vybírání, protože tam opravdu je to o centimetrech jako hodně, spíš si myslím, než u těch triček, která aspoň takhle to mám já většinou. Jo, takže tyhle tepláky za mě super, jsou strašně pohodlný, ani nevím, že je na sobě mám. A přes léto vyzkouším třeba objednat nějaký kraťas nebo tak něco. Takže to byly tyhle ty super maskáčový tepláče. Tepláče? Tepláky jsem chtěla říct, Dixi. Ty jste taky být, pojď sem, pojď. Dixinko. Seznam to se, seznam ty se, tu je Dixinka malička, zlobivá, která mi sem furt leze vždycky, když natáčím, vy Dixinko, jen se přiznej, no jo, no jo, no jo, to je Dixinka, Dixinko, mimis, Jackie, Jackie, no zase, aby si nežárli, pojď se taky ukázat, pojď Jackie, pojď se taky ukázat, pojď Jackie, skupat, tohle to jsou moji dva, fakt strašně hodný psy, no, hodná, hodná holka, buď hodná, tak. Takže to jsou ty tepláče. OK, a to je pro dnešek ode mě všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že vám přišlo třeba nějakým způsobem užitečný. Pokud jste chtěli nakupovat právě na těchto stránkách, tak že vám třeba moje recenze nějak pomohla. No a i mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a budu se na vás těšit u dalšího videa. A teď nemůžu říct, co říkám vždycky, že make-up je hlavně zábava, tak já řeknu teda, že aspoň nakupování je zábava, protože to fakt je. Tak jo, mějte krásný zbytek dne, já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!